Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na to, jak ze svého iPhoneu, respektive z jeho baterie, vyždímat maximum. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností iStyle. Díky za podporu. Já se v tomhle videu chci primárně podívat na to, jak maximalizovat výdrž vašeho iPhoneu. A jako uživatel iPhone 12 Pro Max to upřímně zase však moc neřeším, protože iPhone nabíjím přes noc a přes den mi vydrží v 99% případů, pokud teda nejedu 5 hodin na Clubhouse, a jinak ten iPhone to zvládá úplně v pohodě. Ale samozřejmě můžete mít starší iPhone, nebo můžete mít třeba iPhone 12 mini, který má skvělý form factor, vejde se do kapsy, ale je to menší telefon s menší baterií a možná přemýšlíte nad tím, jak maximalizovat výdrž třeba situaci, kdy jdete někde po horách, nebo jdete někam bez nabíječky, nebo odjedete někam pryč a chcete mít jistotu, že váš iPhone vydrží nejenom jeden den, ale třeba i déle. Čili dávám dneska takový jako souhrn tipů a triků, jak maximalizovat výdrž vašeho iPhoneu. První věc, než se dostanu k tomu, jak iPhone nastavit, tak spíš pár doporučení, jak se vůbec k iPhoneu chovat. Pokud něco baterie nemají rádi, tak je to to, že jsou buď to podchlazený, nebo jsou extrémně zahřátý. To znamená, nechávat iPhone na sluníčku v létě není úplně dobrý nápad. To samý mít ho v zimě někde venku položený, když je minus 5, je něco, co té baterce vlastně škodí úplně nejvíc a poznáte to z hlediska životnosti té baterie a i z hlediska současného vybití. To znamená, držet ten telefon při těle, nenechávat ho na palubní desce auta, a nebo třeba nedělat to, že ho dáte do nabíječky na rychlo nabíječku, máte ten telefon v obalu a ještě u toho hrajete třeba nějakou náročnou hru. Protože v tu chvíli ten telefon dostává strašně zabrat a zahřívá se. Proto třeba já, jako můj takový jako cyklus, nebo jak ten telefon primárně používám, je, že ho přes noc nechávám na či nabíječce, nabijím ho pomalu přes noc, protože ho nějakých 6 až 8 hodin nepoužívám, takže mi to v principu jedno, nepotřebuji to rychlo nabíječku. A když už používám rychlo nabíjení, tak opravdu situace, kdy ten telefon je třeba na 20% a použiju to jenom na chvíli, to znamená, nejde o to vlastně koupit co nejsilnější nabíjení a do toho telefonu to dát pod tlakem, protože samozřejmě tím likvidujete tu baterku z dlouhodobého hlediska. Jednou za čas mu to neuškodí, a mimochodem i to je důvod, proč iPhone, respektive Apple, iPhone získá rychlo dobíjení, nabíjí jenom do těch 50% a pak zpomaluje, aby ochránil tu baterii co nejdéle. První věc, kterou v principu dělám, když mám pocit, že se mi iPhone rychleji vybíjí, tak se jdu podívat do nastavení baterie. Tam jednak vidíte, v jakém stavu vaše baterie je, její životnost. A teď prosím vás, ta životnost vždycky půjde dolů. Je to logický fyzikální proces, nemůžete mít 100% celou dobu. S rokama samozřejmě ty procenta jdou dolů, protože se ta baterie jako ochodí a není to něco, s čím jako něco v principu můžete udělat. Můžete minimalizovat ten dopad vašeho používání na ten telefon, což třeba je to, že rychlo dobíjení používáte minimálně a ne každý den, ale je to klasický standardní proces. Dál tam samozřejmě můžete vidět, jaký aplikace vám berou nejvíc baterie. A občas se mi stane, je to málo kdy, ale občas se mi stane a stávalo se mi to primárně u aplikací, které komunikují přes Bluetooth, což bylo třeba u aplikaci Aura nebo u Tesla aplikace, která se přes Bluetooth snaží kontaktovat auto, že nějakým jako nedopatřením ta aplikace se pořád a pořád snaží přes Bluetooth komunikovat a ta baterka jde rychle dolů. U Aury se mi to stane třeba jednou za měsíc, jednou za dva měsíce, když vím, že ta baterka jde rychle dolů, já se jdu podívat sem do tohohle nastavení a tam vidím, že ta aplikace třeba běží 4 hodiny na pozadí, jo? Což znamená, že prostě na pozadí se snaží komunikovat. Tak to je třeba situace, kdy tu aplikaci zabiju, a aby mi tady to nedělalo, respektive aby naběhla znova korektně. Stane se to málo kdy, ale stane se to. Mimochodem, to je jediný důvod, kdy aplikace zabíjem. Jinak obecně vypínání aplikací tím, že děláte swipe up, je to nejhorší, co pro ten telefon můžete udělat, protože při dalším zapnutí té aplikace, ta aplikace musí nastartovat, což je pro ten telefon náročnější, než když ta aplikace je uspaná v pozadí. Samozřejmě, když budete mít starší telefon, tak tam to možná dává smysl jednou za čas udělat, ale u novějších iPhoneů to rozhodně dělat nemusíte. Další věc, co tam můžete vidět, vedle toho, že nějaká aplikace vám bere hodně baterky na pozadí, je to, že tam můžete mít lock screen, nebo že iPhone při zamčený obrazovce bere hodně procent. A to znamená, že on v principu vám naskakují hodně notifikace, a jak vám naskakují notifikace, tak se vždycky rozsvítí display, což vede k tomu, že samozřejmě vyplácáváte baterku. Takže lidi, kteří mají nastavené notifikace na úplně všechno, tak vlastně dochází k tomu, že ten display se neustále zapíná a vypíná, což vám může tu baterku hodně, nechci říct zničit, ale samozřejmě vybíjí rychleji, než kdybyste to neměli. Čili to doporučení je, podívejte se na to, kde všude máte nastavené notifikace a u aplikací, kde to nepotřebujete, tak je povypínejte. Jiný způsob je, co můžete udělat, že ten telefon, když ho někde máte položený, dáte displejem dolů. V tu chvíli iPhone ví, že notifikace nevidíte a ten displej nerozsvítí. Ale samozřejmě je řada lidí, kteří nechtějí pokládat iPhone displejem dolů kvůli poškrábání.
Věc, která tady s tím souvisí, je samozřejmě i to, jak máte nastavený autolock, respektive automatické zamykání iPhoneu. Standardně, pokud se nepletu, nebo nejmenší hodnota je 30 vteřin, ale vy můžete mít i 2 minuty nebo více minut předtím, než dojde k zamčení displeje, zamčení obrazovky a vypnutí displeje, aby se znovu potřebovali Face ID nebo Touch ID. Já standardně mám 30 vteřin nebo 1 minutu. Jsou situace, kdy potřebuji telefon mi pořád svítit, tak si tam přepínám na never, jakoby, aby nikdy tu věc nevypínal. Ale v principu, pokud chcete ochránit baterie nebo chcete mít co nejdelší výdrž, je dobrý nastavit autolock nebo automatický zamykání na 30 vteřin. Je potřeba si uvědomit, že jas toho displeje a ten displej, když je zapnutý, samozřejmě bere velké množství baterie. Další věc, která s tím samozřejmě souvisí, je samozřejmě nastavení jasu, to znamená stáhnout eventuálně jas a tím pádem omezit vybíjení baterie a nebo používat dark mode. Nechci říkat, že dark mode vám přidá 10% baterie, ale samozřejmě pro ten OLED display, pokud máte OLEDový display, je jednodušší zobrazit černou barvu než bílou jasnou barvu, čili tím se schopni taky baterie ušetřit. Pokud dál chcete pracovat s nastavením v iPhoneu, tak je dobrý se podívat na app refresh nebo app background refresh, to znamená, jak se aplikace aktualizují na pozadí, což je funkce, tak ta je tam pár let a v principu umožňuje aplikacím na pozadí si stáhnout data a samozřejmě s těma datama pak pracovat třeba i pro widgety. Jsou aplikace, kde tady to nepotřebujete a můžete to kompletně povypínat, anebo si nastavit jenom ty aplikace, které chcete, aby se na pozadí sami aktualizovaly. Možná, když se tam podíváte, máte ve svém iPhoneu 100 nebo několik stovek aplikací, tak pravděpodobně u všech máte zapnuto automaticky, aby to dělali, můžete to vypnout a zase ušetřit baterku. Věc, která se diskutovala dřív a samozřejmě pořád platí, je nebo jsou polohové služby. Vy si můžete nastavit, které aplikace můžou mít neustálý přístup k polohovým službám, které aplikace ho mít nemohou a které ho můžou mít jenom, když ta aplikace je zapnutá, což je to, co já většinou mám. To znamená, většinou aplikacím nedávám přístup k polohovým službám a nebo jenom situace, kdy ta aplikace je v popředí, to znamená navigace, když je v popředí, tak má přístup k polohovým službám, ale možná ji nepotřebuje na pozadí. Další věc, která je zajímavá u polohových služeb, je, že vy aplikaci, a to je spíš jako věc soukromí, můžete povolit, jestli uvidí přesnou lokalitu, kde se nacházíte, anebo jenom nějaký jako perimetr, nějakou oblast, kde se nacházíte. A řada aplikací nepotřebuje přesnou adresu, přesnou ulici, kde jste, ale potřebuje jenom vědět, že se nacházíte v nějaké části Prahy, nebo že jste v Praze, ale už nepotřebuje znát konkrétní adresu. I tady s tím si můžete hrát a nastavit. Další detail, který se podepisuje na výdrži baterie, je samozřejmě to, jestli jste připojeni na Wi-Fi, a nebo na sítě operátorů, 5G, 4G. Samozřejmě 5G, a to pravděpodobně víte, pokud videa u mě sledujete nějakou dobu, 5G je relativně náročný na baterii. Proto už v nastavení iPhone máte i volby, jestli opravdu má 5G preferovat, anebo jestli má raději zůstat na 4G a udržet baterii co nejdéle. Co ale ten telefon opravdu nemá rád, je situace, kdy máte třeba jenom jednu čárku signálu. To znamená, jste někde na horách, máte jenom jednu čárku a v tu chvíli se ten iPhone snaží nebo vydává velké množství energie, aby udržel tu komunikaci s tou sítí nebo s tou věží toho operátora. V tu chvíli je mnohem lepší dát tam airplane režim, anebo pokud můžete se připojit na Wi-Fi, ale neudržovat ten telefon dlouho v takovém stavu. Dokážu si představit, že pojete někde po horách a vlastně ten signál, nebo uvidíte, že ta baterka jde rychleji dolů a je to právě z tohohle důvodu. Možná kvůli podchlazení, ale i kvůli tomu, že možná jste v situaci, kdy nemáte plný signál a ta baterie pracuje na vyšší výkon, nebo respektive ta anténa se snaží udržet si síť, udržet si komunikaci a tím pádem tu baterii rychleji žijíme. Proto se obecně doporučuje, pokud můžete, tak být na Wi-Fi, než používat 5G, 4G. Někteří lidi dělají to, že vypínají Bluetooth. Přiznám se, že pro mě už je takový jako tip, trik, který jde hodně do fáze, kdy řešíte jako 0,5% a třeba pro mě Bluetooth má spoustu benefitů ve spojení třeba s airdropem, anebo s tím, že odemykáte auto nebo napojíte na sluchátka. Samozřejmě je to další věc, kterou můžete udělat, ale já už ji třeba řadím spíš do té roviny, jako pokud jste už ve fázi, kdy musíte vypínat Bluetooth, tak se z toho telefonu stává trošku jako věc, která možná ztrácí smysl. Protože jsou věci, které používat prostě chcete jako dlouhodobě. S tím souvisí obecně věc, kterou všichni znáte, a to je režim nízké spotřeby. To je taková ta volba, kdy zmáčnete takovou tu baterku, ten symbol baterky a ona se žloutne a vlastně ten iPhone vám dává najevo, že jede v režimu nízké spotřeby a automaticky vám tady tu volbu nabídne iPhone při 20% a méně. To znamená, vy vybijete telefon do 20%, pak ho přepnete do tohle režimu, on udělá určitý omezení, který vám za chvíli popíšu a ta baterie vydrží déle. Samozřejmě, co vy můžete udělat to, že řeknete Siri, aby pro vás ten režim spustila, můžete si ho dát
do ovládacího centra, to znamená stáhnete jenom tu roletu ze zhora a tam tu baterku rovnou vidíte. A nebo to samozřejmě můžete udělat, až když vás iPhone vyzve, že máte jenom 20% a vy tady ten režim zapnete. Je samozřejmě dobrý vědět, co iPhone v režimu nízké spotřeby v podstatě dělá, abyste se mohli rozhodnout, jestli chcete režim nízké spotřeby, nebo jestli si sami nastavíte ten režim, což můžete udělat taky. Jo? Ono je to jako režim nízké spotřeby je jenom souhrn několika vypínačů, přepínačů, který ten systém jako provede. A vy buď to uděláte tady tou zkratkou, anebo se v principu nastavíte sami. První z nich je takzvaný email fetch nebo automatický stahování e-mailu. Což když zapnete low power mode, který je režim nízké spotřeby, tak se vypne. To znamená, a e-maily se nestahují na pozadí. Což je mimochodem jeden z typů, který můžete udělat i samostatně. Další věc jsou automatický stahování a tady to se týká aplikací. Pravděpodobně máte v App Store nebo v nastavení App Store zapnuto, že chcete automaticky stahovat aplikace, respektive jejich updaty. Pokud to tak máte, v rámci low power mode se to vypíná. Další věc, která se vypíná, jsou určitě jako vizuální efekty, určitý animace, aby iPhone šetřil baterii. Dále se automatický zámek nastaví na 30 vteřin, to znamená, pokud jste předtím měli 2 minuty, 1 minutu, automaticky se přepíná na 30 vteřin a nemůžete to v tom režimu změnit. Přestanou se stahovat iCloud Photos, respektive jejich synchronizace a dojde tam k omezení 5G. Jo, to znamená, on preferuje 4G v ten daný okamžik, aby baterii ušetřil. Tady to všechno pro vás ten režim udělá v situaci, kdy zmáčknete režim nízké spotřeby. A vy to můžete udělat takým způsobem, anebo si tady to všechno můžete nastavit jakoby bokem zvlášť. Samozřejmě režim nízký spotřeby můžete zapnout i při 80%. Je jenom dobrý vědět, co všechno to v rámci vašeho iPhone omezí. A dokážu si představit, že jedu někam do zimy, možná přes noc, nemám sebou nabíječku, tak pravděpodobně low power mode zapnu hned na začátku. A dost možná v některých situacích budu používat i airplane režim, který samozřejmě dělá to, že šetří baterie, protože v tu chvíli ten iPhone nekomunikuje se žádnou sítí nebo s Wi-Fi. Mimochodem, airplane režim vám taky pomůže i získat nabíjení, to znamená, jste v situaci, kdy máte jenom 10 minut a potřebujete iPhone nabít co nejrychleji nebo co nejvíc, tak je nejlepší na tom iPhoneu za první samozřejmě nic nedělat a když tak hodnou přepnout do airplane režimu, to znamená zajistit, aby v tu danou chvíli ten iPhone měl minimální výdej nebo minimální potřebu jakoby tahat si elektřinu z té baterie, tím pádem je schopen se rychleji nabíjet. Je to v principu jakoby plus minus. Samozřejmě čím víc to na tom iPhoneu děláte, tím méně nebo tím pomaleji se ten iPhone bude nabíjet, protože on v tu chvíli musí samozřejmě udržovat ještě ten systém a tu práci, kterou děláte. Proto se obecně doporučuje airplane režim a dát na nabíječku a v tu chvíli se schopný vytěžit z toho času úplně nejvíc. Věc, kterou nemám oskoušenou, protože, jak jsem říkal, nejsem v situaci, kdybych potřeboval denně řešit výdrž baterie, ale pravděpodobně bude mít dopad a je vcelku logická, je eventuální omezení widgetu. Pokud máte hodně widgetů, který se na pozadí neustále obnovují, to znamená, máte tam widget na akcie, na krypto, na počasí a na řadu dalších jiných věcí a v podstatě ty widgety jsou aplikace, které se na pozadí musí aktualizovat, ale ještě tam mají nějaký zobrazení, to znamená, pravděpodobně se aktualizovali častěji než aplikace, tak dává smysl si vybrat ty widgety, které chcete opravdu používat a když tak je omezit. Na internetu najdete samozřejmě ještě řadu dalších typů a triků, ala vypínání airdropu, omezení vibrací a tak dále. A samozřejmě to jsou jako relevantní typy, já si jenom říkám, že pak už je to možná jako moc v tu chvíli, jo? Takže tam už spíš bych jako přemýšlel, jestli člověk používá to správné řešení nebo ne. Jo? Ale to, co jsem tady popsal, jsou za mě věci, které dávají smysl a jsou schopný zvýšit výdrž vaší baterie. Jedna věc, kterou tady chci ještě na závěr úplně dodat, je zkratka, která se jmenuje Battery Manager. A je to zkratka, kde si můžete nastavit třeba ultra low power mode, který vede k tomu, že vám úplně jako stmaví a všechno povypíná a je to prostě ten režim, který je ještě víc, řekněme, že který je ještě brutálnější, než to, co nabízí standardně Apple v rámci režimu nízké spotřeby. Dokonce tam má třeba i režim pro nabíjení nebo ultra fast charging, který je míněno tak, že právě zapne airplane, všechno stmaví, tak abyste byli schopni co nejrychleji telefon nabíjet, čili já vám dám odkaz na tady tu zkratku do popisku, v případě, že byste ji využili, tak je to další věc, která vám vlastně pomůže, protože nemusíte ty věci nastavovat jednotlivě, ale můžete jenom stáhnout tu zkratku a použít ji ve chvíli, kdy pro vás dává smysl a potřebujete z iPhone dostat maximum. Zajímá mě vaše zpětná vazba, jak pro vás funguje baterie iPhone, jaký typy, triky pomohly vám, jestli jsem na něco nezapomněl, a nebo jsem zapomněl na něco, co je zásadní pro to, jak vy s tím pracujete. Díky společnosti iStyle za podporu tohohle videa a mějte se fajn. Ahoj.